Ahoj, je tady další neděle, to znamená, že máme zase klasicky rozkecáno. Zdraví vás Práža, se mnou je tady i Vilko, ahoj. Ahoj, ahoj. A my si dneska rozeberem zase spoustu tém. Konflikt Sterlinga s Gomezem, naštvanýho Ronalda, Zidane, česká repre, Mahrez, Lindelef, Koeman, Lampard, Villa, Suárez a bude toho spoustu. Takže první, čím začneme, v popisku je merch, který je ready a některý z vás už ho mají a některý ještě ne, takže tohle je zpráva pro ty, co ho ještě nemají. Co bys k tomu řekl, Vilko? Pojďte nějak okomentovat. Ako? No já nevím, já se tě ptám právě. Já jsem povedal, že nič. Tak to nebudem komentovat. No a chtěl jsi něco říct na začátek? O, ne, děkujem. Ne, dobře. Tak prenechám ti slovo. Můžeme začít teda konfliktem Sterlinga s Gomezem. Hele, ono to celé vlastně začalo kvůli tomu, že City hráli s Liverpoolem. Liverpool vyhrál. A konkrétně, co se tady přečtu, konkrétně to vyhlášení, co k tomu řekl Southgate. Jedním z našich největších úkolů je oddělit klubovou rivalitu a národní tým. Bohužel emoce z nedělního zápasu byly ještě příliš čerstvé. Cítím, že v zájmu týmu jsme učinili správný krok. Rozhodnutí padlo se souhlasem celého mužstva. Jo, ještě tady doplním Sterlinga. Děláme sport, který je citově vypjatý a uznávám, že jsem neudržel emoce na uzdě. Měli jsme s Joem výměnu názoru, vyřešili jsme si to a jdeme dál. Byla to záležitost 5-10 sekund, je to za námi a nebudeme z toho dělat žádnou vědu. Soustřeďme se na čtvrteční zápas. Joe Gomez byl při střídání potom vypískaný několika fanoušky anglický repre a Southgate k tomu řekl, pojď to přečíst, to je slovenský. Som za Joe'a nesmierne sklamaný, Joe nespravil nič zlé. Žiadny anglický hráč by nemal byť vypískaný, keď nosí reprezentačný dres. Sklamaní sú z toho všetci hráči. Môj názor ve skratce. Je to hrozne nafouklý, zbytečne. Víš, kdyby sa takto řešil spory ve španielský repre, tak tam je každý sraz niekto vyhazený. Nebo teď už ne, ale víš, v tú dobu, kdy byl Mourinho, Guardiola, kdy byli ve Španielsku, tak to by byl prakticky každý sraz někdo vyhozený. Takže já si myslím, že je to jenom zbytečně nafouknutý. Emoce k fotbalu patří. Rozhodl se poslat. Ale nikdy nevíme, co se přesně mezi nimi stalo. No jasný, to nevíme, ale na víš. Druhou, na druhou stranu, keď Sterling skočil do Gomeza a chcel tam zabít, víš. OK, ale víš co. Jedna věc je, že po sobě jdu nějakým takovýmhle způsobem, ale nemělo to dlouhého trvání. Sterling se okamžitě omluvil. A já v tom jako nevidím problém, víš co, vem si, že Ribéry... Kámo, trval to 10 sekund, no okej, není to veľa, no ale... Hej, vem si... A za 10 sekund vieš někoho ubiť. No já vím, ale vem si, že však Ribéry s Robénem, však oni se poprali v šatně, nevím kdy to bylo, tuším, že to bylo snad o poločas finále Ligy mistrů nebo něco takového. Teď nevím přesně, kdy to bylo, jenom vím, že oni se poprali prostě v šatně, Ribéry s Robénem. A podle mě emoce k fotbalu patří a k tomu já v tom třeba nevidím nic extra jako špatného. Samozřejmě není to něco, co by se mělo dít, ale... A na druhou stranu se to možno Southgateovi nikdy nestalo, teraz vyhodil Sterlinga, nejlepšího hráča celého týmu a všetci budou vědět, že prostě to nemůžu dovolit urobiť, keď Southgate vyhodil aj Sterlinga. No, Anglicko je dávno v kapse, vyhrali zápas 7-0, postup mají jistý, prostě Sterlinga možno by, kdyby to byly klíčové zápasy, by aj nevyhodil, no, teraz ho vyhodil. Všetci vedia, že OK, musíme sa kľudniť, čaute a jedem ďalej. No jasný, a hlavne Southgate tým ukázalo, že není to o tom, že má tam nejaký hráče, kteří ví, že dejme tomu ten Sterling je top a nepošle ho domů. Víš, on mohol klidne poslať Gomeze, ale ja sa práve myslím tým, že poslal toho Sterlinga, že udělal správně, protože on už si to, a nejde jenom o tyhle věci, které my jsme viděli mezi hráčima, víš, ale i ani oproti němu si nikdo nedovolí, prostě ukázal svoji autoritu. Což si myslím, no, o to vravím, o nič im nešlo. Oni hrali proste s Čiernou horou a neviem, či dneska hrali, alebo zajtra, či kedy to vlastne sa hrajú ďalší zápas, alebo čo možno aj nehrajú. Neviem, či majú prípravný, alebo kvalifikačný, je to jedno, proste oni sú na Eure, všetko je v Chile, proste OK, Sterling bol vyhodený, je ešte možno aj rád nakoniec, oddychne si na City, ajde dál.
Nič hrozné, akože, hej. Jo, jo. Ale nikto tam aspoň, nikto nebude prenášať tie konflikty, už aspoň tam budú vedieť, že... No jasne. Kámo, keď Sterlinga vyhodil, akože OK, na dva zápasy, tak napríklad predstav si, že by to bol nejaký hráč, ja neviem, proste... Nejaký bežný hráč, ktorý tam je, ale nie je to najväčšia hviezda. Uh-huh. Trepni niekoho, ja neviem. Neviem, Henderson. Dajme tomu Henderson. Tak kámo, on keby tam niečím prišiel, alebo neviem, Mason Mount, alebo kto, tak ľudia mi to mohlo byť distance na viac ako dva zápasy. No jasný, jasný, že ono. Čiže už si nedovolia akože vyskakovať veľmi. Což je dobře. Ja. No jasný, jo, čo je určite. Fajn. Je to presne taký prípad, proste do budúcna tohle udial. On vedel, že už teďka nemá co stratiť. Udělal to chytře. Mně se to rozhodnutí Southgate líbilo. No, jasné. Ako nafuknuté to je, ale rozhodnutí správne. Mm-hmm. No to určitě jo. Jdeš dvojku? Naštvaný Ronaldo. Sarri v zápase proti AC Milanu stiahol Ronalda už v 55. minúte, teda nie prehodil niekoľko slov a zamieril rovno do kabíny. Italský Sky Sport informoval o tom, že Cristiano ani nečakal na koniec zápasu a rovno odišiel domov. Na hrište, krásne slovo. Místo nej prišiel Dybala, ktorý svým gólem nakoniec zápas rozhodol. Sarri, jestli to bylo neúctivé k jeho spoluhráčom, jak už som řekl, nevím. Jestli je to pravda, že odiel pred koncem zápasu, je to záležitosť, ktorú by si mal vyriešiť ze spoluhráči. Podľa Sarriho to ale v žiadnom prípade neznamená, že by jej vzájemný vzťah byl nejak narušen. To je dlhé, to pročítaj. Nemám s Cristianem žiadny problém. Jo, okej, okej. Nemám s Cristianem žádný problém, naopak by mohl být rád, že vůbec hrál, vzhledem k tomu, že nebyl v nejlepší kondici. Poslední měsíc měl nepříjemnosti s kolenem a to je pro něj menší problém. Je to součást hry, že je hráč naštvaný, když opouští hřiště. Důležité bylo, že na sobě pracoval a dokázal se dát do pořádku, aby byl k dispozici pro dnešní utkání. Ono tam, já jsem pozeral nějaké také video, tam ještě Sarri rozprával, že jiný hráč by možno ani nehrál, víš, a takéto věci. Čiže nic sa nedelo. Nakoniec vyhrali, ako je Dybala dal ešte gól. Všetko je fajn. No jasný. Ale tak není za mňa tohle ze strany Ronaldo určite OK. Ale je to proste, je tohle proste Ronaldo. On inej nebude. No asi tak. On inej nebude. A na druhou stranu nemá jako úplne nejlepší čísla, když sa na to podíváme. V sérii A 10 zápasů 5 gólů. V lize mistrů 4 zápasy 1 gól. A jedna asistence v lize, mistrů. Kámo, to je ten vek. Mm. To je ten vek prostě. Tak to je celé. Je to vek a je to aktuální tým Juventus. Kámo, já si spíš já si nemyslím, že je to věkem, ty. Já si fakt myslím, že je to Juventusem, protože současný Juventus podle mě nemá tu kvalitu. Oproti to, nemá tu kvalitu, to se jasné, že se bavíme, ale je to i vekom. Já si to třeba nemyslím, protože on v repre ty goly pořád dává. Ale komu? Kámo, Litve, Lotyšsku, Malte a podobným superom. Mm. Keď si pozrieš góly Ronalda proti za reprezentáciu, schválne si to otvorím. Mm-hmm. Ja som si to raz študoval, ono je to dosť zaujímavé, že kliknem to na Transfermarkte a budem ti rozprávať, proti komu dal góly a proti komu nedal góly v posledných rokoch. Mm-hmm. OK, je to Portugalsko, ale stále sú to majstri Európy. Aj keď ja Portugalsko nikdy neradím úplne na špicu. To ja jo. Ale Portugalsko je jedna z najlepších krajín v všeobecnosti. OK, dajme tomu top 8, 16, dajme tomu. Aha, to musím ísť cez Ronaldo, nie cez Portugalsko. Ronaldo. Sekunda strpenia. Tak ja tady mám poslední zápasy, co môžu prečíst. Tak je tady... Jaký to prečítam kľudne z dlhobejšieho? Môžeš, OK. 163 zápasov, 98 gólov, je to krása. No poď, dobře. To nás nezaujíma, kedy debutoval, ideme dole. A poďme. 3 góly Litve, 1 gól Ukrajine, 1 gól Luxembursku, 4 Litve, 1 Srbsku, Holandsku 0, Švajčiarsku 3, Srbsku 0, Ukrajine 0. A ideme ďalej. Uruguay 0, Irán 0, Maroko 1. OK, Španielsko 3, krása. Alžírsko nič, Holandsko opäť 0, Egypt 2. A tak môžeme ísť až do neviem akého roku, ale ako náhle vždy natrafíme na nejaký top klub, Francúzsko 0, Chorvátsko 0.
Je tu strašne veľa malých tímov, lebo Portugalsko je stále v prvom koši. No jasne, jasne. Čiže tam tí superi nie sú veľkí, ale proste Chorvátsko 0, Polsko 0. To, že dáš 4 góly Andore, ok, fajn. Mexiko 0, opäť. Chile 0. Takže tak, no. Ok, ok. Myslíš si, že Ronaldo ještě se může dosáhnout třeba těch čísel, který, nebudeme se bavit za celou jako sezónu, podle mě Serie A je to unreal, minimálně s současným kádrem Juventusu, ale myslíš si, že Ronaldo ještě může prostě dosáhnout těch čísel, který třeba měl v Reálu, dejme tomu, víš, nějakých, budeme se bavit jenom o Lize mistrů, prostě 10 a víc gólů? V Juventuse? Asi ne. Já tomu taky nevěřím, no. Ale zas na druhou stranu, tyva, je to Ronaldo, no. A tam jako nikdy nevíš. Ale já, ne kvůli Ronaldovi, já třeba jemu osobně bych věřil. Jako Ronaldovi. Ale já čemu nevěřím, tak je prostě současný kádr Juventusu. No. To je za mě tam prostě chybí ta kvalita. A reálně víš, že tam mu nemá nikdo vytvářet šance. A což od... Ale myslím si, že keď sa dokázal Zlatan udržet na vrchole do 38. roku, a proste teraz chystá comeback do Európy. Neverím to, že by to nedokázal Ronaldo. Určite by to dokázal, ale či to bude v Juventuse skôr, nie? Ja si taky myslím, že ne. A otázka je, víš co? On teďka do Juventusu prišiel kvôli tomu, že chce vyhrát ligu. On pokud s Juventusem... Ligu mistrů. On pokud s Juventusem nevyhraje ligu mistrů, tak ja si myslím, že on odejde. Víš, že on tam bude chtít být, dokud tu ligu mistrů fakt nedokope. Na druhé straně, či si nebude uvědomovat, že tam to nemá smysl, no a nemá šancu vyhrát. Právě, no. Kámo, Sarri vyhrál za celou svou kariéru jednu trofej Evropskou ligu, to je všetko. No. Já jsem zase naopak názoru, že kdyby toho roku nějako výrazně prepadli, takže je dost možné, že v letě půjde preč. Ona, já si myslím... Prečo nechápeš, že tam dva roky? No je, no. To kdy tam má být? Tak... Hej, tam nejde o to, dokdy tam má být. Já si myslím, že ono jde hlavně o to, že on tam prostě chce vyhrát ligu mistrů. On přešel s tím, on pokud odejde bez ligy mistrů, tak neuspěl v Juventusu. No jasné. Ale ti vravím, že jakože na druhou stranu, keď víš, že ta loď se potápa, tak budeš tam na silu, keď víš, že nemá šancu. A teď je to jako otázka, no. Ono... Kámo, jeden hráč je super, keď máš jedného hráča. Ale jeden hráč nikdy neurobí zápas. No to v žádném případě ne, ale jde mi o to, že mě by zajímalo, jak moc silnou pozici Ronaldo v tom Juventusu má. Nejde mi vůbec o kádr, ale jde mi z pozice toho, víš, jestli třeba je, z jeho pozice už může řešit třeba přestupy. A neříkám, že on jde a řekne kupte toho, víš, ale jestli má aspoň jakoby tu pravomoc, aspoň vědět nějakým způsobem, co se bude dít nebo co se chystá. Víš, protože já si myslím, že v momentě, kdyby on věděl, že zase přijde prostě další Danilo a podobný tragédii, tak on by tam nezůstal podle mě v létě. Víš, že by odešel a šel by třeba do Paříže, kde to bude mít mnohem jednodušší. A bude to zase nová zem, zase může vyhrát novou trofej v jiný zemi. Otázka. No, otázka. Nevím, ale to jsme se jako trošku jsme od toho téma odběhli, ale asi to nevadí. Možno bude vědět, že nevím, kde se investovat 150 milionů, ale neví do koho. No, jasně. On... Stále je to iba hráč prostě, vieš. Koľko vlastne investoval Juventus toto leto? Schválne, mne tam ani nenapadajú nejaké veľké cifry. Tak oni hlavne prodali Cancela za Ranes, že? Což už ti taky udělá dosunu, když někoho takhle prodá. Sú v pluse 12 miliónov. To je úplne úlet, kámo, to je úplne úlet prostě. Sú v pluse 12 miliónov. A vlastne prišiel tam Rabiot zadarmo. To tam ešte prišiel. No tak prišiel hlavne De Ligt, že jo? Prišiel, Buffon sa vrátil naspäť, no, to jasný. Je ničo. Tak ako nejdražší bol De Ligt, ten stal 85. Pak tam máš no, okay. 37 Danilo, 26 Romero. Je to z Janova. Není to United. A on tam myslím teraz ešte hostuje. No jo, asi jo. On príde potom. Pellegrini z Říma za 22 a Demiral... On myslím, on tiež hostuje. A Demiral ze Sassuolo za 18. A potom tam prišiel Ramsey, Rabiot, Buffon zadarmo. Čiže vlastne prišiel De Ligt, Danilo, Romero hostuje, Pellegrini hostuje, Demiral je vlastne stoper až štvorka.
Štvorka. Mm-hmm. De Ligt, Bonucci, štvorka. Ramsey zadarmo, Rabiot, Buffon. No, tak no a keď si vezmeš, tak vlastne prišli kvázi De Ligt, Danilo, Ramsey, Rabiot. No jasný. Štyria hráči. Mm. Do základu je jeden. No co je ono. A to ještě na pozici, kde to ani nepotřebuješ, pokud by se Chiellini nezranil. No. Každopádně prodali hráče za 200 mega, jako. Odešel právě Cancelo, Spinazzola, Keane a pak už méně známý hráči, ale víš, stáli třeba 16-15. No právě, tak. Za dost zajímavý peníze, no. No. Já nevím, já to nevidím moc dobře s Juventusem. Já třeba bych se hrozně by mě třeba zajímal názor Pavla Nedvěda, protože přece jenom je to Čech, pracuje tam na velmi vysoké pozici v Juventusu a samozřejmě on to nemůže říct veřejně, víš, on nemůže říct veřejně, že prostě tohle je na hovno, to prostě nejde, z jeho pozice si to nemůže dovolit, ale reálně by mě zajímal jeho názor na ten současný kádr Juventusu, protože s tím nemůže být spokojený, přece to mě říká. Kamo, ale akurát si pozerám ty bilance Juventusu za ty roky. Hmm. Hej, a ideme, tento rok minuli 188, ako sme hovorili, 200 prijali, čiže sú v pluse, 10. OK, minulý rok bol úlet, pretože prišiel Ronaldo, investovali 260 mega a vlastne zarobili 110, čiže investovali akože 140 miliónov, to je dosť, čistých peňazí. Ale keď pôjdem ďalej, 17-18, investovali 164 miliónov, získali 145, čiže čistá investícia je nejakých 20 mega. Odhadom, ideme ďalej, ideme hlbšie do histórie, investovali skoro 200, 195 miliónov, ale zarobili 176, opäť investícia 20 mega, čistá. A ešte dáme 15-16, aby to bolo zaujímavé, 154 investovaných a naspäť 79, čiže investícia nejakých 80 kvázi. Čiže oni sú prakticky skoro stále na nule a minuli možno 200 miliónov za posledné pár rokov. Což je hrozně málo, že jo. A jaký by sme sa bavili, taktika podpísať hráča zdarmo je asi jaká je, no. No jasný, ale ono dlouhodobě to bylo super. Víš, že ten kádr byl skvělej, ten měl hrozně dobrý náběh ten kádr, jenomže teďka se to prostě zaseklo. Víš, poslední mně přijde, že poslední třeba 3 roky to má z Juventus má spíš sestupnou tendenci. A teďka prostě to v létě to úplně dojebali, ty vole, jak vyměnili toho Cancela za Danila. To je prostě úplně šílený, že jo. A hlavně, oni potřebovali nějakého kreativního středního záložníka a přišel Rabiot s Ramseym. Ani jeden z nich nejsou kreativní, víš co. Tam naopak fakt potřebovali někoho, kdo bude tvořit a tam nikdo není. No, víš co, už jenom to, že v základu hraje Higuain, to ono ti to jako hodně řekne. No. Asi nevyhraješ ligu mistrů s Higuainem v základu, jo. Tak. Ale to už je téma zase asi na jindy. Jdu na trojku. Zidane říká, že by Deschamps měl povolat Benzemu. Karim chtěl vždycky hrát za národní tým Francie. Abych byl upřímný, tak neznám podrobnosti toho incidentu a jaký na něj má Deschamps nyní názor. Ale z čistě fotbalového pohledu v současné době není lepší francouzský hráč než je Benzema. Myslím, že by ho měli povolat, což s tím úplně... Jako nejlepší francouzský hráč určitě není Benzema. Ale musím uznat, že poslední dva roky šel hodně nahoru. Jakože hodně, hodně nahoru. Ale určitě není nejlepší jako francouzský hráč. To je úlad. Kámo, keď si vezme, že za francouzskou repre hraje v útoku Giroud stále. OK, teda dal opět gol. Myslím, tam jeden. Je Giroud? Kámo, no. O Giroud dal opět gol teraz. Tak si ber, akože proč by tam měl být Benzema. No jasný, ale máš tam Lacazette a máš tam Griezmana, že jo. OK, ale proč by nemohl být v nominácii? To určitě jo. Chápeš, akože úplně v pohodičke, je tam Deschamps, který hraje často 4-2-3-1 s Griezim jako pod hrotom. Mm-hmm. Čiže proč by nemohl být Griezmann Benzema v strede pola, dajme tomu uzdravený Kante s Pogbom. Mm-hmm. Jedno krídlo Mbappé, druhé krídlo. Niekto, Dembele, hocikto. Griezmann vlevo. Griezmann vlevo. Prej Valverde, aby ho tam dal. No tak Deschamps by tam dal toho, ako sa povie, Matuidiho. Jo, jo. Kámo, kde by se spojil třeba Deschamps s tím, ne? S Valverdem. To by bylo jiný peklo. Však víš, Giroud ale na druhou stranu Deschamps vyhral akože majstra sveta, hej. Čiže OK. To jako jo, ale
Ale jako některým krokom nechápeš, aj tak Ne, a míra on to. jde hlavně To je o to, klobouk že dole. jakože Francie je hráčsky absolutně jinde než zbytek světa. No právě. Jako kádru Francie se nemůže porovnat ale absolutně žádný tým. Reálně si myslím, že... Veď si viděl těch stoperů, někteří nereprezentovali těch hráčů. No, neviděl, ale dokážu to představit, protože vím, že jich tam je Kámo, byl extrémně tam hodně. Laporte. No, dítě, ale víš co? Vem si už jenom jeden fakt, že Francie je schopná poskádat tři týmy. Kámo, viac. No dobře, ale tři týmy, které jsou v top 10 nejlepších reprezentací na světě. Tři týmy reálně jsou schopní poskládat. A myslím si, že dva... Ideme to zkusit? Že první dva, sorry jenom, že první dva jsou schopní poskládat do top 5 nejlepších týmů na světě. Reprezentací samozřejmě. A můžeme to zkusit klidně. Jak to najdeš? Přes Transfer Market? Hej, a rozklikneš tu pokročilo tuto vyhledávač, to plusko. A dáš dole, že citizenship France. Kámo, keď ideš stopero, tak ako stopero to nemá ani cenu riešiť, tam ich je asi 15. Taký cool, no. Z tej dostanú teda práve. Ja už mám, proste. Prvý traja hráči, Mbappé, Griezmann, Dembele. To je šílený, že? Už máš ofenzívnu trojku. Kámo, to je hrozné. Jo, akorát mi si neukazují asi všichni hráči, ono se ti to ukazuje. Ukazuje všetkých podle ceny. Jo, tak a jak jsi na to najel, když jsem teďka na Francii, tak kde to tam najdeš? Nechoď z Francie, choď z vyhľadávania, ho arku máš hore, enter search term a daj to plusko vedľa. Klikni na to plusko. Já již to vidím. A vyber si národnosť a Francúzsko. Kámo, to je neskutočné. Možno, neviem, 30. hráč, alebo kto tu je proste Tovan, Aouar, Gendouzi, to je smrť. Tak můžem klidně poskládat ten tým, ne? No, můžeme. Tak můžem... Prvý? No a jak to uděláme? Že poskládáme jeden tým, druhý tým? No ale nejprve musí vybrat jeden hráč, musí vybrat 11 a potom musí vybrat já 11. No tak... Víš, ty musíš vyškrtat těch hráčů, kterých ty chceš, víš? No jasný. Tak já hodím ten první tým. OK. Ať to nedáváme na přeskáčtu. Tak jo, máš Mbappé vpravo, Griezmann pod hrot, Kante Pogba uprostřed, Varane, Laporte střed obrany. Lacazette v útoku. Co mi teďka chybí? Chybí mi levý křídlo a krajní beci, že jo? Krajní beci a brankár. Tak na levý křídlo Coman. A na levýho beka Lucas Hernandez. Nebo spíš Mendy na levo, levýho beka. Ale kurva. Tady čekuji jenom z těch hráčů, co tu jsou. Tady není nikdo na pravýho beka, ale musím někoho přehlíd. Tady můžu tady zakliknout i post. Počkej sekundu. Chybí mi už jenom pravý back a golman, viď? No. Jo, tak na pravýho backa Mukiele z Lipska a do branky Joris. A to máš úplně prostě top strop tým. No a můžeš teďka ten druhý a ten podle mě bude jaký mega nabitej, že jo? Tak mě ostal vlastně Dembele na jedno krídlo, to je asi jasné. Stoper mi ostal, druhé krídlo je vlastně Coman, čiže mám vlastně... Já jsem dával Comana už. Ty si dával Comana, čiže mám na jedno krídlo Dembeleho. Stopery asi tam je jasný Langle. Langle. Dajme tomu s Umtitim, může být. Ty si dal Mendyho z Realu, já dám Mendyho z City. Kľudne, po prípade, keď vám nestačí, máme tu aj Lukasa Digneho. To je hrozný frajer, teda Lukas Digne. To je hrozný frajer, čiže kľudne aj on tam môže byť, vyberte si.
Jinak, sorry, ještě tím... na toho stopera je tam ještě Lucas Hernández. No, tak ještě on tam je. S tým pravým bekom to je horšie. Tam asi zvolíme nejakú cestu toho Pavarda, lebo tam vážne tých hráčov nie je. Po prípade Kevin Malkuč z Nápola, ak tam chceme niekoho čistokrvného. Mm-hmm. Tí krajní veci sú takí slabší, ale stred poľa mi ostal vlastne Dombele. Usem Awar z Lyonu. Tolisso môže byť. Na pravé krídlo Tovan a do útoku Dembele. Dajme tomu. Dembele do útoku? Áno, a Dembele je Dembele z Lyonu. Jo, aha, okej. Možno som niekoho vynechal, ale to je tak narýchlo. No jasný, a to je úplne taký freestyle, ako proste, že... My, lebo my to máme tak hráčov, nemáme podľa postov, ale len tak zoradených od seba hore-dole. Mm-hmm. Každopádne ešte môžem rýchlo vynechať. Zabudli sme Benzemu. Čiže ak vyratáme, že Benzema je k dispozícii, kľudne Benzema národ miesto Dembeleho, tým pádom Dembeleho dáš do tretieho týmu. Ostal nám nevyužitý. Kámo, máš tady, víš co, je tady Konate, Genduzi, Martial, Fekir, Rabiot, Ben Yedder, to je prostě těch hráčů, to je fakt hráč. Zuma stoper, Sisoko, ty koks, z tých pravých ľavých bekov je asi menej. No každopádně těch hráčů je prostě Ranes, to asi nemusíme nějak už extra do toho jít do detailu, ale... Je to smrt. Je to úlet, no. Jdeš čtyřku? Tak to chod ty. Však o tom máme úplně stejné info. Česká reprezentace si zajistila postup na Euro 2020. Vlastně Česi vyhráli v zápase s Kosovom 2-1 a prehrávali dlho, no nie, že dlho a prehrávali 1-0. Potom za 8 minút otočili na 2-1. Proste postupili 30. listopadu, teda 30. novembra je los. Vlastne my to natáčame sobotu večer, Slováci zápas s Chorvátskom nezvládli, vyhrávali 1-0 a na postup to budú mať hodne ťažké, čiže keď chceme ísť na Euro, tak asi pôjdeme na Česko iba. Mm-hmm. No a 14. novembru majú účasť potvrdenú Anglicko, Česko, Ukrajina, Španielsko, Polsko, Turecko, Francúzsko, Belgicko, Rusko a Itálie. Vlastne pridali sa už teraz aj Chorváti. Pridali sa ešte niekde. Belgičania sa pridali, oni vlastne tu už sú zmienení. A tak no. Jo, hele, za mě, já reprezentační fotbal koukám fakt jenom ty finální turné. Mě třeba kvalifikace nebo přáteláky skoro vůbec nebaví, protože je tam hrozně moc slabých týmů a ty zápasy jsou taky nezáživný. Je to obrovský rozdíl klubový fotbal a reprezentační fotbal. Pro mě spíš reprezentační přestávka, taky trošku peklo. Nebo ne peklo, ale těším se prostě vždycky, až začne zase liga. Takže tak, ale každopádně gratulace Čechům, že postoupili. Na finálním turnaji se určitě budu dívat, budu jim fandit. Ale ta kvalifikace mě moc nebere, no. Vlastně viděl jsem jenom zápasy s Anglií. No, a máme tady pátý téma. Což je Mahrez, který kvůli Leicesteru ztratil 2 roky fotbalu na nejvyšší úrovni. V roce 2016 byl blízko přestupu do Arsenalu, ale Leicester nakonec tenhle přestup nepovolil. Kdybych odešel do top klubu hned po zisku titulu, bylo by to něco jiného. Leicester ale můj přestup zablokoval, řekli mi, že nikam neodcházím. Z mého pohledu je to jasné, ztratil jsem 2 roky fotbalu na nejvyšší úrovni. Místo toho, abych přišel například do City ve 27 letech, mohl jsem přijít ve 24 nebo 25. Můj agent mluvil s Wengerem, který mě opravdu chtěl. S Arsenalem to v roce 2016 bylo skoro hotové, ale nevyšlo to. Byl jsem frustrovaný, protože jsem se z hráče roku stal někým, kdo se svým týmem bojuje o záchranu. To není to samé, zvlášť když je o vás takový zájem. V první řadě mu Leicester z něho udělal jakoby top hráče. Tím bych asi začal, takže nějaká pokora by byla na místě. Druhý point je, že chtěl přestoupit do top týmu, tak nevím, proč mu vadí, že ho nepustili do Arsenálu. Jako reálně, jak si někdo může stěžovat, že ho nepustili do Arsenálu a teď je v City. Však ty vole, kdyby byl v Arsenálu, tak v životě nejde, nebo dobře, ne v životě, protože už šli některý hráči, viz Nasry. A... Musel by tam hvězdit, kámo. No jasně, ale to by musel být úplný bůh tam, že jo. Mahrez je dobrý fotbalista, všechno, ale já si myslím, že takhle je to, ty vole, nikdy bych se nerozhodoval o tom, jestli mám hrát v Arsenalu nebo v City.
Víš, že to je takové to, OK, mohl hrát v Arsenalu, dobře, mohl tam hrát o dva roky díl, ale to nic nemění na tom, že on je teďka v City, z mýho pohledu nejlepší asi tým na světě. A na druhou stranu si treba pozrieť, kde je momentálne Leicester a kde je momentálne Arsenal. Leicester je ešte pred Arsenalom. No jasne, to je druhá vec. No, jako, prostě, to, že ho nepustili do Arsenalu, to je prostě argument, tak jakože nic proti Arsenalu, ale reálne ty ambice tam jako nejsou titulový. Jo. V žádném případě. A teď už jakože v žádném vůbec. Jako, no. Já si myslím, že naopak v první řadě je dost podstatný, že Leicester udělal Mareze. To je první věc. Tím bych asi začal. Víš, že to je takové to, ty vole, hráč odehraje jednu dobrou sezonu a najednou už si myslí, že je bůh. Nemám to rád. No. Nemám to rád. Víš, nějaká vděčnost mi tam chybí. Jako souhlasím, že hrál by dva roky fotbal na větší úrovni, ale čo za ty roky od roku 2016 Arsenal uhrál v finále Evropské ligy s Chelsea, čo prehrali. Hmm. Toho roku nie sú ani v Lige majstrov. No čo uhrali? No nic. Mali nejak nic? Absolutně nic. To je prostě argument, jakože takový klasický ten fotbalový, u kterého se nepřemýšlí. Kterých je ale spoustu a každý rozkecáno na nějaký takovýhle narazíme. No. Asi tak. Jdeš další? Lindelof. Chybí mi Mourinho. Kámo, mne tiež. Mourinho je jedným z najlepších trénerov na svete a je predurčen k tomu, aby trénoval v jednom z najväčších klubov na svete. V Európe, pardon, na svete. Chybí mi jeho osobnosť ve futbale. Je to skvelý kauč a ešte lepší človek, ktorému dlužím za svoj prestup hodne. Byl to on, kto mi dal šanci a kto mi privedol do toho všeho. Kovám k nemu veľký respekt a vážim si všeho, co pro mňa udelal. I když som v tej dobe s ním nesouhlasil. Má veľké charizma, vyhral všechno. Když něco říká, poslúchate. Má pravdu. Či? Má, jednoznačne. A mne chýba. Já už jsem s tím jako smířený, takže mě jako nějak extra nechybí, ale chybíme ve fotbale 100%. Moc bych chtěl, aby se vrátil do fotbalu a zase mohli řešit Mourinho. Prostě je to... Mně chyba v United. A mě spíš ve fotbale, v United mi nechybí. Ale ve fotbale mi 100% chybí. A dokážu si ho představit v Arsenálu. No, doufám, že za mě pojde. Nechcem ho v Anglicku. Zítra vyjde video o tom. Zítra? Mm-hmm, v pondělí. A zítra, vlastně v pondělí. Mm-hmm. Takže asi tak, aj, já to na jednu stranu chápu, na druhou stranu Lindelof pod Mourinho byl nejhorší stoper Premier League. To je jako jeho výkony pod Mourinhem. Já jsem nikdy neviděl horšího stopera v United. To je jako... O, já jsem zase viděl. A koho? Kámo, neviděl jsi horšího stopera v United jako Lindelofa? No, pod Mourinhem. Aha, tak pod Mourinhem to bylo jasné. No, já jsem říkal, že pod Mourinhem prostě, tak teď už je to v pohodě, i když jako není to žádná hvězda teďka, furt jako mám k němu svoje výtky, ale už šel hodně nahoru, ale jako pod Mourinhem on byl absolutně katastrofální, já jsem... No, on mě trafil hlavičku. No, to bylo úplně šílený. S Brightonem, myslím. Já nevím, co to bylo, ale to byl každý zápas něco, víš, to bylo jak stoper, který nechce jít do souboje. No. Víš, to je, kdybys tam dal Pirla. Akorát z horší přihrávku. A trošku rychlejšího. No, tak. No. Kámo, Pirlo na stoperu. Viem si to predstaviť, jak je opretý o tyčku celý zápas. Jo. Vieš, aká je tá fotka, ne? No, ty vole. Vlastne Pirlo opretý o tyčku, dostaňu gól, pozrie sa na to. Hej, nevadí. Nevadí. Však nevadí, však nahrajú a dáme další gól. No, no. No, jdem dál. Kuman. Depayův odchod z Lyonu by byl pro Nizozemsko lepší. Trenér národního týmu Ronald Kuman by Memphise rád viděl v lepším týmu. Memphis hraje za Lyon a někdy i jako jeho kapitán. Fakt, že nehraje za jeden z největších týmů na světě, nemá vliv na jeho místo v národním týmu. Ale pokud by hrál ve větším klubu, tak by to bylo lepší i pro nás. Myslím si, že typ hráče, který by měl hrát za větší klub. Jestli to bude v Premier League nebo jinde, bylo by to pro něj určitě skvělé. Ale na to se musíte zeptat jeho, jaký má plány. Tak je potřeba říct, že on šel hodně nahoru po tom odchodu do Lyonu a reálně hraje fakt dobře. V United byl jako tragický. Ale zase mega tragický. No ale zase víš co, v United hrál křídlo. Bylo to pod Van Gaalem. Jo. Kámo, byl tragický. Já vím, že jo.
dostal, by som povedal, že pod Van Gaalom v prvých zápasoch toľko šancí, ktoré by ani iný hráč nedostal. Souhlasím, hej, souhlasím s tím naprosto, ale v Lyonu nehraje jakoby, nebo má tam prostě trošku jinou úlohu. Víš, že v United prostě se křídla berou jinak, tam se to bere, že má tahat míč, on není tahový, víš, není hráč, který si to veme a projde přes 4. Minulý sezón hral často v útoku, tuto sezónu nevím, lebo vím, že hraje v útoku mega často Dembele, který tam duchcí neskutočně, minulý rok to bylo také pol na pol. Ale tuto sezónu si myslím, že už hraje Depay opět z křídla. Tak ono jde o to, ale jasně, ale i Auba hraje z křídla, že jo? Víš, jak to myslím. Ono jde o to, jedna věc je, že na papíře je křídlo, druhá věc je, jaký má pokyn. Kámo, já Depaya prostě na křídle nikdy. To je prostě za mě děs a hrůza. No, hele, tak není to ani tak letos. Má 13 zápasů v útoku. 5 zápasů z levého křídla a jeden zápas jako AM-ko. Tak hrajou na dvou útočníků tým asi pádom. Asi jo, protože Dembele má 11 zápasů v základě. A Dembele inde nehraje, čiže musí hrát na dvou útočníků. No, mají tu 4-4-2, Depay, Dembele útok. Jo. 3-4-1-2 tu mají. Každopádně hrajou prostě na dva, Dembele s Depayem v útoku. No. Ale já pozerám, že... či neberu aj to 4-3 ako útočníka, kámo? Nie. To neviem, no. No, je to jedno. Každopádne hraje v útoku 90%, 80% zápasov. A povedz si, kto by zobral takého útočníka ako Depay, náhradu útoku, nedá ti 30 gólov, ale máš ho v útoku. Koho by si, akože, kde by si ho dal, do akého veľkého týmu? Poď po jednotlivých ligách a kde by mohol hrať. Kámo. Real, Barça, Atletico, zabudni. Talianská liga. Kámo, proč by nemohol hrať v Atletiku jako? Mohol. A kdo tam je? Felix jako staženej? A kdo je v útoku? Morata? A Costa. Okej. Okay, dovedu si o tom představit. V Atletiku třeba zrovna. V Barça Real to je out. Ale v Atletiku je také, že OK. V Atletiku si ho dokážu představit. A pojďme ďalej. No, máš tam, co jako chceš ligu? Itálie? No tak pojďme tak po ligách, že kde by mohl hrát. No dobré, tak Juventus jako v základu je Higuain, že jo? No ale každý normální člověk by dal Ronaldo na hrot. A Depay by ti ostal na krydle. No to už je jiná, dobře. Tak jo, pokud to budem brát jakože... No ale ani pod Sarim by nehral prostě, kde by hrál? Pravého krydelníka, Depay? No ne, však místo Higuaina. No toto zabudni, kámo, keď Ronaldo nehrá místo. Ale já neříkám, že v útoku. Ale jasně, Sarri by ho tam nedal, ale já jo, místo Higuaina. Ne, já bych dal Ronaldo náhrad a nelebo bych koupil někoho normálného. No dobře, tak dobře, tímhle způsobem samozřejmě taky, ale pokud bychom řešili jenom výměnu post za post, ty vole. OK, tak... Juventus, ne. No, OK. Jdeme dále. Inter? Inter asi letáme jako nějaký velký klub, který má ambiciu vyhrát Ligu majstrov. Asi není. Zatím. Mají Lautara a Lukakua, to je druhá věc. Mají, ale já si zase dovedu představit, že by hrál s Lautárem. A že by to mohlo být efektivnější. Kám, Lukaku má strašně veľa gólů. To, že nevě přihrát je jedna věc, ale ty gólů má strašně veľa. A je vysoký. Já vím, že jo, ale já prostě Lukaka necením jako to útočníka. A vím, že těch gólů prostě dává ranec. Ako ani já, ale jako nemyslím si, že Depay by ho tam dokázal nahradit. Lukaku je velký, silný, podrží loptu a na ty centre od těch wingbacků ideální hráč asi do útoku ku Lautarovi. OK. Jako s tím souhlasím, ale myslím si, že s Depayem by to klidně mohlo úplně v pohodě fungovat taky. Jenom by se hrál trošku jiným stylem. Trošku víc jiným. No ani nebylo by to nějak extra. Však jako on, Lukaku právě, to je hrozný mýtus, že on by byl nějak extra silný zádyk v brance, on není. Vím, že není, ale jakože vě by tam vyhodno vyhrát souboj. Dobře, umí... Dokáže, a hlavně ty centrované loptika. No centrovaný míče to jo, centrovaný míče do vápna, pokud on je... Hraješ na wingbacku bez krídla, tak to je dost podstatné. Jo, to jo, ale zase na druhou stranu máš hodně hráčů uprostřed hřiště. A tam, když máš hráče, kteří jsou schopní kombinovat, tak je to zase pro tebe jednodušší při kombinaci. Víš, když tam máš dva schopní útočníky, kteří jsou schopní se zapojit do kombinace.
Ale dobře, nebylo by to tam úplně jakože určitě, tak tam nemusíme počítat. Co se týče Anglie, tak jako za mě, jakože kromě United jako nikde. No, asi tak. A teoreticky, ale víš co, za mě Rashford a ani Martial prostě nedávají góly. Jo, ani jeden z nich není gólovej. Otázka, jaký by byl Depay gólový v Anglicku. To je, no jasně, to je otázka, ale já se ho tam reálně představit dokážu. Ako v United ano, to je jediný klub, který ti povím, že OK. Víš, protože prostě víš co, Rashford s Martialem, to jsou taky ty hráči, co mají už 8 let potenciál. Já právě mám taky pocit, že přesně, že Depay by byl přesně taky jistý jako oni. To je dost možný, no. Víš, prostě těch 12 gólů za sezonu je max. Čiže OK, tam si viem predstaviť, ale myslím si, že by tam dokonale zapadlo k Rashfordovi a Marcelovi. No, je to úplne, dosť možný. Rovnako. No, je to dosť možný, no. Ide v Nemec a ďalej môžeme ísť do Nemecka, kámo, péže, nič. Proste mega, mega náročné. Jako je to tak, ale niektorí ty kluby by sa jako našli. Minimálne Atletico United by to šlo. Šlo. Nehovorím, že nie, ale tých týmov až tak veľa nie, no, proste, to zasná, keď si taký hroťak ako Depay, proste musíš mať strašne veľa gólov, aby ťa zobrali na hrot. Proste pozri, čo robí Aguero, Benzema, Lewandowski a neviem kto každý, proste to je, nevezmeš Depaya proste na hrot, no, jasne, keď máš takých hráčov. No to áno. OK, osmé téma. Frank Lampard nastavil pokuty. Frank Lampard zaviedol na Stamford Bridge přísný žád. A pravidla, ktoré musí hráči dodržovať. Jedným z pravidel je to, že pokud hráči bije mídla nebo schúdze zazvoní telefón, za každé pipnutie musí zaplatiť 1000 liber. A potom tam je rád nejakých tých ďalších pokút. Neviem, pre mňa to nafúkala celá nejaká tá fotka, ktorá vyšla na internete s tými pravidlami. Ale myslím si, že niečo také funguje v každom klube. Asi jo. Ale vieš, no vyšla na povrch taká tá fotka, neviem, či si ju videl. Ne, nevšiml som z toho. Na dverách proste, alebo niekde na stene taká fotka, taká tabula a tam je, že keď zazvoní telefon počas, boom, 1000. Za každú minútu meškania na tréning, boom, toľko. Keď napríklad neoznámiš 48 hodín vopred, že odchádzaš akože po zápase nie tímovým autobusom, opäť platíš pokutu a také nejaké to veci, ale podľa mňa asi to majú všade nejako tak zaužívané. Asi jo, ale tohle mi príde ako víc extrémnejší, víš. Že možná to není úplně tak do detailu jako všude. To nevíme, ale ta fotka to asi dost tak preslavila. Jo, anebo se to nedostává možná jenom na veřejnost tyhle informace, no. No, možná to mají někde v šatně připnuté ty kokso a no, jasně. Osa o tom ani nevě. Já bych v tom nedělal asi vědu v tomhle, prostě. No, to jsem přesně chtěl povedať, že vyšla ta fotka, ale podle mě tak se to možno trochu nafuklo v oči Lampardovi, že jak je teraz prísný, jaké pravidla, bla, bla, bla. Yes. Okay. Kde si myslím, že to funguje asi všade, jo, ale možno nie. Nevieme, nevidíme do toho. A každopádne, i kdyby to nefungovalo, tak mi na tom nepřijde nič špatného. Tak, a každý sa rieši individuálne. Tak. Jdu další téma. Po David Villa po sezóně ukončí kariéru. Po 19 letech v profesionálním fotbale jsem se na konci sezóny rozhodl tuhle část mého života opustit. Díky všem týmům, trenérům a spoluhráčům, kteří mi pomohli splnit můj sen. Moc děkuji rodině, která mě vždy podporovala. Španělsku pomohlo v roce 2008 vyhrát mistrovství Evropy, o 2 roky později i mistrovství světa. Za repre odehrál 98 zápasů, 59 střelených gólů a z historického hlediska je pořád nejlepší střelec španělské reprezentace v celé historii. A v novej dekáde, akože v 21. storočí, je to najlepší Španiel, akože najlepší španielský strelec celej La Ligy. Proste žiadny Španiel nedal v La Ligy viacej gólov v tejto dekáde ako David Villa. Taký môj poznatok. A vlastne môžeme ho znáť z Valencie. Veľký meno si udial samozrejme v Barcelone. A potom ešte dokázal vyhrať s Atletikem Madrid Ligu. Takže španělskou ligu si pošefil hezky. A teďka, no, teďka to doklepává v Japonsku. V Japonsku s tím, že ještě stihl hrát za New York v MLS. No, a myslím, že ještě i za Melbourne dokonce hrál.
Myslím... Tak sa mi vidí, lebo že New York a Melbourne to sú tie spriateľné kluby. No jasné. Čiže ešte aj tam hral. Takže jako velký hráč, podle mě jeden z těch, co si konzistentně drželi skoro celou kariéru, skvělý výkony. Nebyl to nikdy úplně takový ten hráč, který by vyletěl a měl že jednu, dvě, tři sezóny top, ale mně přijde, že Via prostě dlouhodobě si držel tu top úroveň výkonu. No, no ale tak nejznámější z Barcelony. Jo, značky. Určitě, jasně, že jo, jasně, že jo. A tam zažil i vlastně ty nejlepší roky svojí kariéry. A další věc... Akurát rozmýšlím, či vyhrál Ligu majstrov a ano, kedy ho vyhrál. Lebo si ho nevím tak narýchlo zaradit. Já si myslím, že s Barcou vyhrál Ligu mistrů určitě. A má to tady dva tituly a jednu Ligu mistrů. Ale no to myslím, že či dvakrát vyhrál. Ne, jednou. Ale teraz v ktorom roku, lebo nevím, si ho rýchlo zaradit teraz do tej... Či to bylo vlastně sezóna 8-9? Alebo 10-11. Já bych řekl 10-11. Myslíš? Podle mě to bylo, že byla ta prvá. Já si myslím, že ne, protože máš tam pak 13-14, máš Atletico, už hraje, víš. No a do Atletica šel prvnímo, myslím, z Barcy. No právě. Vyhrál Ligu majstrov 10-11, pravdu máš. Každopádně... Určitě jeden z těch hráčů, kteří asi nikomu nějak extra nevadili, mi tak přijde. Kámo, já jsem na Víovi vyrastal. To byl taký útočník, víš, prostě FIFA. FIFA boy. No jasné, prostě, já mám každý rád. Jo, právě mi přijde, víš, takový ten hráč, který, protože máš spoustu hráčů, kteří třeba lidi nemají rádi, máš taky lidi ho milujou, ale některý ho i nenávidí. Ale uvy, tam si říkáš, že jeho měl snad každý rád. No. Já se těž myslím. Tak, desítka. Kapitán Eintrachtu Frankfurt se za zražení kauče už letos nezahraje. Kapitán Eintrachtu Frankfurt David Abraham si za zražení trenéra Freiburgu Christiana Streicha v tomto kalendárnom roku už nezahraje. To už teď dlouho nebylo. Vím, čo si... Dobré, ticho. Od disciplinární komisie německého fotbalového zvěstu dostal distanc na 7 týždňov do 29. prosince a k tomu pokutu 25 000 €. Obránce Abraham zrazil Streicha ramenom, když běžel v závěru nedělního ligového utkání za stavu 0-1 pro míč do zámezí. Abraham byl vyloučen a hned po utkání se Streichovi omluvil, což kauč přijal. Tam tu asi už nebudem, ale mi to príde srandovné, že dostal vlastně ako keby dištan od německého futbalového zväzu. A od klubu dostal pokutu 35 000 €, ale oni ho nejako nevylúčili, nechali mu dokonca kapitánskú pásku. Čiže celkom sranda, ne? A tak on nesrazil ako svýho trenéra, ale... Kámo, to je jedno. Já jsem ten incident neviděl, takže já to asi moc nechci hodnotit. Víš, jakože, nevím, je tady video, já se na to můžu podívat, ty jsi to viděl? Ne, neviděl jsem, jako viděl jsem jeho fotku. Já se na to podívám, tady je video. Ty pičo, ježiši Maria, ty krav, tak to je dobrý magor, ty vole. Pane bože, podívej se na to, hej. Že oplatí se to, hej, pozdrav. Jo, 100%. Já jsem viděl iba fotku, ale nikdy jsem to neotváral. Kámo, celá lavička na ní vyběhla. Ty vole. Kámo, to bylo vidno, že to je úmysel. Jo, jasně, že jo. Ty jo, to pustím ještě jednou. Víš, jak on ho mohu úplně oběhnout a prostě mu tam nandá rameno, ty vole. Tak to je hustý frér. Ježiši Maria. Jakože někteří fotbalisti jsou fakt šílenci. Kámo, jaká bitka potom, jako zase napadnout. Ty jo, vole. Jo. Já se nedivím, metě. Kámo. Víš, když ti takto sundej trenéra, tak úplně si není úplně OK. No, je to frajer. No, spíš šílenec, ale zároveň frajer. Ty vole, si představ, že by tak prostě napadli nějakého Mourinha, alebo nějakého... No jasný, kámo, kdyby také třeba sundali Guardiolu nebo Mourinha, no.
Čo by to bolo? Ale si predstav nejakého takého už staršieho trénera, vieš, proste nej tomu, že Wenger opäť trénuje ho tak zvaný. Jo. Ty vole, ježiši Maria. To by bol skandál. Kámo, to by bol ale funny, no. To si kapitán Frankfurtu zrazil Wengera. Ježiši. Ty kokso, smrť. Ach jo. No tak Wengera by potom 2 roky stávali hore. My tam slepovali ty kosti. Dobrý, já jdem radši dál. Ty. No pojď na tvoji oblíbenou tému. 11. Suárez pro všechny bude lepší, když mi Barcelona najde konkurenta. Yeah! To je skoro, škoda, že v létě koupili levý křídlo, ty vole. Já jsem si říkal, že bylo tak dobrý, že koupili nějaký útečníka dobrýho. Víš třeba někoho z Atletika Madrid. A oni také koupí někoho na levý křídlo, to jsem nechápal vůbec. Ani já. To je velký šok. To... No každopádně přečteme si vyhlášení pana Suáreze. Není snadné přijít do klubu jako Barcelona, adaptovat se a získat místo v sestavě. Musíte si vážit faktu, že v tomhle týmu hrají již 5 let a vyrovnávám se s tímto takem, na který se vždy snažím odpovědět stejným způsobem. Fakt, že Barcelona hledá a chce přivést nového hráče na pozici devítky, není překvapením, ale fotbalovou realitou, nebo doplňuji svoji větu, demencí vedení a trenéra. Ty píčo, hej, jak úplně můžou být ty lidi tak úplně debilní, že koupí Griezmana za skurvených 120 mega a pak jdou hledat novou devítku, kámo, a Griezmana dají na levý křídlo. Může mi říct, jak někdo může být takhle blbej? Toto ani nejde říct jinak. To... Mě třeba došly slova teďka. Víš, jakože ono, víš, a ono si úplně říkáš tak, no, tak oni třeba toho Griezmana vzali, jakože teďka ho dávají jako nalevo, dobrý, je to už tak, je to úplně debilní jako řešení, ale tak jako teďka ho zkouší doleva a počítá se s tím, že Suárez taky odejde a půjde do útoku, ale ne, hledá se nová devítka. A víš co, podle mě koupí Lewandowského a dej ho na pravý křídlo. Bakálka teda. No, nebo, no, ale ne, však levu bych koupil, dal ho na pravý křídlo. A do útoku bych hrál Dembeleho. No, to dává smysl. No, však jasné. A Valverde, doživotní smlouva. A Messi bude hrát kde, keď Lewandowski bude napravo? Messi, ten už půjde na lávku. No, jasné. Hej, máme raz o videa. Půjde Messi na lávku. Půjdeme si na lávku. Skončíme si v Barceloně. Neskončíme si na lavičce Barcelony. Otazník, vykřičník. Extrémní. Páde bože. No, ty vole, jakože toto je zas perla nakonec. Já ten to je poslední téma? No, je to perla nakonec, je to poslední. A jak dlouho jedem? Tam jsme 40, nějakých 52 minut. Celkom rychle jsme to dneska prešli. Jo. A to jsem myslel, že my se zasekli dlouho při tom Francouzsku a tak, ale... Tak, protože oni byli taky ty témy jako Lampard, ty Frankfurt, vy, a víš, že bylo spoustu takových tém, že nekecací úplně, no. Ale máme dost otázek ještě, tak můžeme tady ještě na otázky. Fuha. Má Alex Král na Premier League? Vzhledem na to, že hraje v Rusku, v dobrom klube, tak myslím si, že by sa presadil aj v nejakom slabšom týme Premier League. Mm-hmm. Ja ho nasledovaného nijak nemám, ale ako logická rovnica proste nejaká, kde hraješ proste v Rusku, myslím, že tam hraje aj základ. Ak sa to nezmenilo, tak myslím si, že by nejaký Brighton, myslím, s prehľadom zvládol. Jo, ja s tým asi souhlasím, ale myslím si, že je pořád brzo. Víš, že on teďka teprve prišiel do Ruska, je potreba, aby tam hrál, aby si vybojoval svoji pozici. A potom proč ne? Proč by nemohl jít výš? Samozřejmě záleží, aby si udržel motivaci, aby si udržel výkonnost, ale věřím tomu, že ten potenciál má. No. Jdeš další otázku. Co stojí za krizi předních anglických týmů? Arsenal, Tottenham, United. Zvednou se podle vás nebo budu hrát soboj od 6 až 10 od O, jak od? No to je o 6 až 10 místo. No, okay. No. Arsenal... Zhodneme sa asi, že nenakúpenie na správne pozície. Tu sa zhodnem, no. To sa asi zhodneme. Proste Luis Socrates je za mňa krásna dvojka. Ja vážne, ja ich milujem. No.
asi to. United dlhodobo to nemá cenu riešiť asi ani. Mm-hmm. A Tottenham je pre mňa takou veľkou záhadou. A pre mňa upřímne obrovskou záhadou. Pretože finál Ligy majstrov, stále tam sú dobrí hráči, nikto neodišiel. Ono práve ja to finál Ligy mistrov, víš? Motiváciu, ja si práve myslím, že to finál Ligy mistrov mohol byť ten zabiják. Neviem, alebo majú nejaké, špekulovalo sa, som ti rozprával tých problémov v kabíne, Eriksen chce odísť, či je to v takomto stave rozvrátené. Ja tam neviem tam nájsť nič proste, akože oni nezískavajú body, ale nejaký dôvod, že neviem, dajme tomu, máme slabý útok. Tam to není, ten kádr je skvělej. A zároveň i skvěle nakoupili. Takže tam jako problém nevidím. Jasně, krajní beci by určitě mohli posílit, o tom žádná. Ale reálně kromě krajních beků nevidím nějakou velkou slabinu v Tottenhamu. Hmm. Tam asi je za tým nějaká ta něco jiné, něco v pozadí možno. Aha. Kámo, aj ten Eriksen hraje úplnou bídu hraje. No jasně, a tak Eriksenovi zatrhli přestup do Reálu, že jo, takže. Víš. Čiže aj takéto věci tam možno má nějaký vplyv, no. Hmm. Alebo nějaká motivácia, frustrácia, že opět nič nevyhrajú. Myslím si, že tento rok, já už jsem typoval, že vlastně někdo odíde. Z toho takého, z tých hviezdnych mien už toto leto. Uh-huh. Ten Eriksen bol taký pre mňa tutulkový, neodišiel. Ale myslím si, že toto ďalšie leto môže byť dosť takéto náročné. Hmm. Keď si nahoru Kane, neskončí Pochettino, víš? Kámo, Kane, proste takýto útočník. A on by bol celú kariéru bez trofej. Kámo, takýto útočník s takým potenciálom, ktorý to tam mastí neskutočne. Hmm. Kámo, to, kámo, aby ešte neskočím v United. Týma. Ale akože neverím tomu, vieš, ten Kane proste... On je mega dobrý. To je kurva dobrý hráč. Hmm. Ale reálne kam by mohli ísť? Jenom United a Real. No tak len jednoznačne veľký. Možno do Barcelony pôjde na deviatku. Jo, na pravý křídlo, ne? Čiže ten Kane je tiež taký otázny. Okay, Ali, mm-hmm. Ali možno ani tak nie. Son je taký tiež záhadný, ale ten Kane... Kámo, Son je mega top hráč. Ten musí taky jakoby... prostě hrát v úplném tom top klubu. Ono záleží, víš co, ono teďka je to v pohodě, ale v momentě, kdy ti odejde Eriksen a Kane, tak co tam bude jako dělat, co on, víš? No, otázka, no len čeho pustí a potom tým pádem aj, víš, no. Nepustí všetkých naraz. No to ne, no. Ale ten Kane je podle mě v takom futbolovom věku, v také forme, že by mohl jít, no. Že by mohl jít. Může být neskoro už o rok o dva. Je to možný, no. Názor může na za... do Bayernu. No. Miesto Levandovského rok. Jo, to je možné, no. Ale to si nemyslím, kámo, Levan nebude hned zase tak končit. Já vím, ale prostě tam rozmýšlím, kde by mohl jít, ale prostě musí někde odjít. Jo, jo, to jo, to jo, no. Názor na zápas Vek Vemola. Chtěl jsem ti udělat radost, tak jsem tu otázku nemusel vybírat, ale vybral jsem ji. Takže... Já bych to začal, to mám to poznačené. Ano. Tam na papíriku. No. Môžem spomenúť zápas Vek Vemola. Máš to tam? No jasné, ešte jak bola ten úvod, že vlastne my sa bavili, že bol to incident 5 až 10 sekúnd, tak som chcel už tamto začať, vieš, že niekedy to môže trvať 2 minúty, niekedy 5 až 10 sekúnd. Odpustil som si túto narážku. Jaj. To je v pohode, to je v pohode. Ale tak akoby my sme ten večer oba vyhráli. Ako? Oba. No však ty si fandil Attilovi. No. A u mě vyhrál KSI. No, to mě nezaujíma, kámo. No, ale ne, jako já jsem fan... Hej, kámo, víš, co bylo úplně prdel? Já prostě říkám, ty vole, 100% prostě fandím tomu, ne, Vemolovi, jakože určitě. Ale u toho úplně nastupuje Attila, kámo, a šel s ním Rytmus. A já říkám, ty vole, tak to je hustý, kámo, úplně, ne? Říkám, ty vole, s kým nastoupí, jestli je Rytmus. A opět říkám, ty, jako stejně jsem fandil jako Carlos, chtěl jsem, aby vyhrál Carlos, přece jenom je to Čech. A kámo, jak dostal prvou pecku. Hej, tak právě, já jsem to bylo. Právě, už no. Už tlaky to byly neskutečné. Hmm. A já už jsem byl třeba úplně nervózní, protože jsem tohle nikdy neviděl, ale mě jde i o to, že nejenom o tom, že Carlos Čech, ale on tomu sportu dal hrozně moc. On dá se říct, že z velké části díky němu je MMA tak populární tady v Čechách a tolik, nebo i na Slovensku, a tolik lidí to řeší. Takže já jako Carlose extrémně cením, a ty Life Fryer prostě zničil ho, byl prostě líp připravený.
trefil to krásně. Ja Vemolu tiež cením, ale akože fanil som Vegovi. No jasne, jasne, jasne. No. To proste bordel, celý internet vedel, že vyhral Veg. Aj Ukrajinci na internete vedeli, že vyhral Veg. Jaj. Bejal som po chodbe a kričal som Attila. Ty vole. Jo, tak to, ja zase ráno, kam ja som stával v 5 ráno na to KSA je. Hodinu a půl jsem čekal, než začne ten zápas, protože to začalo pozdějc. A no ty vole, jsem tady dával taky jiné pekla. Zase zbudil půlku baráku. Ale vyhrál my boy. Takže já jsem byl spokojený nakonec. No, já těž. A jsem rád, že jsme se nevsadili. Já jsem si vsadil, 50 kurz. Jo, to vím, ale jako myslím mezi sebou. No, to ne. Takže tak. No ale jako reálně, kdybych si vsadil, tak 100% vsadím spíš na Vega než na Vemolu. A ne kvůli tomu, že bych, já bych si stejně myslel, že vyhraje Vemola, ale na ten kurz mi nedávalo smysl sázet. Kurz bol akože nižší na Vega, či na Vega nebol 5,50, na Vega bol menší, len tam išlo o to, že ja som mal, že vyhra KO, TKO. Aha, okay. A pre mňa to bolo, ale pre mňa to bolo vlastne jediné, ako mohol Attila vyhrať, pretože si myslím, že na body by vyhral Vemol, aby ho nahádzal na zem alebo takéto jo, niečo. Jo. Tak to som, hovorím si, Veg vyhrá, ale Veg môže vyhrať iba KO, TKO. Kámo, ale bych chce ustý, že Vemola nikdy nešiel KO. On to je bol poprvý, co prohrál KO. Mhm. Což je jako krutý, no, ale... Tak dostal šupu. Hmm. Dostal bomby a usnul. Ale stejně to frér. No, jdem další. Může podle vás Mönchengladbach vyhrát Bundesligu? Ne. Taky si myslím, že ne. I když v Německu je to takový, že víš, už vyhrálo třeba Schalke v jednu dobu, taky nebyly úplně top a tak, ale... Brémy vlastně... Len vtedy, to byl Wolfsburg, ne? To nebyly Brémy. Jo, sorry, druhý zelený, no, Wolfsburg. To je ty druhý zelený. S tým crazy manažerom, ty vole, jak sa volá? Felix Magath. Jo, ty vole, to bolo hrozne hovado, kámo. Vojn Magath. No, čisto. Pičo, no, generál. No a, ale myslím si, že nie, lebo vtedy aj Bayern prechádzal takým tým obdobím zvláštnym, keď nemali až také výsledky. Uh-huh. Ale teraz... Za mňa neprechádzajú tým obdobím. Ako okej, forma nebola ideálna, ale nemyslím si, že Gladbach je v takej fáze, že by topli Bayern. Bayern nie je až v takých sračkách, aby... No to ne, a mají levu hlavne. To je dosť podstatné. Reálne je to tak, no. Okej, tyhle dvě otázky sme řešili. Aj tu tretiu. Vybral si veľmi dobré otázky. I tu další... No a takže jo, ok. Ahoj, chtěl bych se vás zeptat, co plánujete do budoucnosti. Jestli berete fotbal netradičně třeba jako takový odrazový mustek do větší novinařiny, nebo jestli chcete zůstat tady na YouTube ještě dlouho. Díky za odpověď a za vaši tvorbu. Začneš? Právě, co je větší novinárčina? Já tu otázku třeba pochopil tím stylem jakoby televize, protože noviny jsou pro mě mrtvý. Ale víš, dejme tomu, větší novinařina je za mě komentování zápasu a ve studiu. Nebo tak, je, tak jsem tu otázku pochopil. Komentování by mě asi nebavilo. Mhm. Akože rád bychom to zkusil možno někdy, ale nevím, či mě to bavilo. Právě asi taky nejsem jistý, jestli by mě to bavilo. Ale asi bych si to chtěl jako zkusit, no. Jako ještě možná ještě nějaký spolukomentátor, že sem teďka něco opýta, něco pově, že tak. Mm-hmm. Tak si to myslím fajn, ale... Kámo, rozprávať akože 90 minút. Ja obdivujem napríklad Matúša Lukáča, obdivujem Marcela Merčakov, nás oni o tom vedia kece, blablabla, vytiahnu si tam nejaké čiže fakty, zaujímavosti. OK, ale aby som toto chcel, to asi nie, komentovanie. Ešte ako vieš, tam sú si spolukomentátori, že no, jasný, povedia jasný. Raz za 5 minút niečo, sa ich spýta ten komentátor hlavný, yeah. Oni niečo povedia, to im príde také fajn, ale dlhodobo robiť komentovanie asi nie. Preto sa taký Huba nemôže zavrieť celé 90 minút. No to ne, no. To... Kámo, ja chcem ten futbal pozerať proste a ne kúsi iba kecať a rozmýšľať, čo povedať. Jo, je to pravda. A hej, za mňa taky tá pozice ve studiu je mnohem atraktivnejší. A hlavne asi i pro nás si myslím vhodnejší. Z toho no, pohľadu víš, že víc si užiješ ten zápas. Môžeme niekedy komentovať spolu zápas. Pustíme si spoločný stream a budeme spolu komentovať. Ale jakože proč ne? Matuidi na Igaína,
Igaina Rabiota. Rabiot. No, ale ne, jak to máš třeba tyto s tímto, když teda OK, vyloučíme jakoby komentování a třeba se studiem, jakoby Digisport nebo něco takového? To už je podle mě zajímavější. O to zajímavější. Ne? Tak určitě. Za mě určitě, za mě jakoby, tak je tady Auto a Digi, že jo? Za mě tyhle dvě varianty jsou určitě hodně zajímavé, je to něco... co je asi i cíl, bych řekl. Nebo aspoň z mojí strany teda. Nevím, jak to máš úplně ty, ale... Alebo něco také založit vlastně na YouTube. Jo, ale i tak, i když to uděláme, tak stejně... Se musí sem tam ukázat v telke. Tak, a já si myslím, že minimálně ten fotbal... Ono právě je to o tom, že... Tam to kouká hrozně moc lidí kvůli tomu, že oni se dívají na ten zápas. No, že to před zápasem, alebo cez zápas. Přesně tak, takže pro mě... A je bez šance, aby prostě hral se nějaký zápas a my bychom během přestávky urobili něco na internete live, aby se na to přišli pozrieť ľudia. No to ne, no. Jakoby jo, lidi některý samozřejmě jo, když to bude kvalitně tak dále, tak přijdou, ale... Ale nikdy to nebude. Ale stále to budou naši fanoušikové, kteří nás sledují. Tak. Takže za mě určitě jo, za mě je to televize takovej gól. Ale je to pořád prostě YouTube a televize, tyhle média, zvlášť ze strany televize, to spolu úplně zatím nekomunikuje. Takže možná je na to zatím jako brzo, ale já jsem to jednou zkusil a bylo to super. A třeba pro mě je to určitě něco, čeho bych rád jednou dosáhnul, ale už to není, víš, že na začátku jsem začal s tím, že ty vole, hrozně moc bych tam chtěl a tak dále, blablabla, a teď už, ne, že by mi to bylo úplně jedno, ale teď už to mám tak nějak jako, že šok v pohodě, že natáčíme takto na YouTube, mě to mega baví, ale samozřejmě by to bylo lepší. Já stále rozmýšlím nad tým komentovaním, že čo by som kričal, vieš, keby dal Aguero ten gól tomu QPR, vieš. No to jo, no. Pičový jebanic. Však to jsem koukal na toho, že Pilsi, ne, že mu lidi psali, že by mohl dělat komentátora. A on, no, pokud tam v každém druhém slovu může být nadávka, tak klidně budu komentovat. Ako já bych to dokázal asi bez nadávok, ale v ten moment, kdy dal Aguero ten gól, tak by som asi buchol po stole, aby bol by ticho. Ale... Jo. No, kričal by si tak, Aguero. A jasně, no, že ne. No, že kto... No, Aguero dává branku, City vyhrává titul. Aguero, pičus, dává gola. Ty vole, no. Ale nějaký taký nezávislý zápas. Jo, nezávislý, to je v pohodě, no. Liverpool City, kde může nadávat na oboch, prečo ne? Nepůjde. Ach jo, jdu radši na další otázku. Budou nějaké kusy merče i pro děti? Jsou. S je pro děti, nebo velikost S jenom je pro děcka. Takže samozřejmě záleží... A je také dvojročné? Pre batoľa. No, však můžou to mít jako peřinu dvouroční. Máte to a když jich koupíte hodně, tak s toho uděláte i polštář. Takže potřeba nakoupit 10 triček na polštář a jedno na peřinu. Pokud máte dvouroční děcko. Uh-huh. Ale ne, úplně vážně, normálně pro děcka to S-ko je normálně dětský prostě. Když si vemeš S-ko, tak nevím přesně, jak je to úplně věkově, ale když si vemeš S-ko, tak je to v pohodě. Takže tak. Uh-huh. A asi bych, no pojď ještě poslední otázku, jenom s tím, vynech toho kína, dej jenom tu druhou půlku. Nechtěli byste rozkecáno streamovat? Vím, že by to nebylo jednoduché, ale zkousit by se to mohlo. Streamat rozkecáno, počkej, teraz to nějak musím představit. Představuješ si to? No, něco se snažím si to nějak dát, jako by se to dalo urobiť. Tak jako dalo bys to, problém to není. Ne? No není to problém, jenom jakoby komunikovat s tím, že lidi píšou live chat. Unreal a odmítám to dělat, jakože to je, prostě víš, že tam to by byla jedna... Tak to bysme nečítali. No to v žádném případě ne. Jako teoreticky by se dalo robit live?
Live, tak ono to stejně je live, nebo my to stejně děláme live, že? Nebo jakoby neděláme to live, ale je to úplně stejné. Akože live sa niekto pripojí, to by sa dalo, ale určite by sme neodpovedali na tie otázky. No to ne, tak to je... Pretože si predstav, že by som teraz sme rozprávali, že ja neviem, čo sme to... A bylo, ale bylo by to bez grafiky, víš? Kdyby to bolo live. No, bolo by nejaká jedna táto, ne? Dalo by si tam jedna. Což by asi úplne nejak ako nevadilo, no ale... No, ale predstav si, tu bola tu druhá téma, mali sme Ronalda. A všetci by začali písať, že Ronaldo je chumaj, cvok, debil, namyslenec, arogantný, bla bla bla, že odišiel a tak dále a tak dále. No jasný, no pravda. No a koho by to bavilo? Jo, mne asi úplne ne, takže... Stačí, že si arogantný ty ešte, Ronaldo. Tomu ver. Hashtag arogant práža. Tomu ver, jaký král. Český Zlatan. Tak to sa nechytáš na neho. Však on sa nechytá, však to je jasné, že ne. Inak nemáme tú tému, že sa Zlatan vráca do Európy. Nemáme. No, to je smutné. To jo. Gabka dostane bídu. Doufám, že to poslouchá. Ja už som si predstavil blbosti. Ukončíme to radši tady, ne? Či? Ty by si bol učiteľ a ona zlá študentka. Ty si kokos vyjebanej, ty vole. Dobrý, mějte se přesně tak, jak chcete, čus. Nazdar.